Máte speciální cenu. Tou speciální cenou je... Skákací hra! Vstup zdarma do Krokodýlka! Vy máte zlatou? Jo. Vy jste vyhráli? Jo. Nekecej! Ale to není nic proti té bolesti, která bude následovat, až trenér uvidí, jak zajedu dnešní show. Komu odkážeš culík? Svůj culík odkazuji navždy svojí mámě. Tady tohle celý. Je kaka. Je to kakabus. Je to autobus tanečního studia Just Us. A jdeme se podívat dovnitř na našeho řidiče, který dnešním dnem je i tanečník za složku rodiče. Takže dívejte. Momentálně nervózní. Proč je nervózní? Kam se strká klíček. Hledají. Takže tady, jak už jsem říkal, jednou projíždíme historickou částí města, jedeme tedy po komunikaci druhé třídy, což tedy znamená, že před námi se nebudou objevovat žádné srážky, doufejme. Řidič se o to zajistí? Postará. Jak vidíte, máme tedy teda řidiče se stoletou praxí, doufám, že všechno půjde dobře. A pokud se podíváte na pravou stranu, tak za chvíli uvidíte Mountfield, kterou odkoupila nějaká česká značka. A taky vidíme hasiče, ti už radši jdou pro jistotu s námi. Jste fakt hustý. Hustá věc, jo?